této budově sídlí ředitelství jedné velké italské společnosti 80. let. Hospodářská krize a závratná inflace konečně vyvolala mezi úřednictvem nebývale neuvěřitelné, někdy až chorobné pracovní vypětí. Budu číst jména podle pořadí. Opakuji, jména podle pořadí. Arini Genovesi a Carita Atanasio. Fantece. Adaramente. Fantapie. Panderi. Castellazzi, Fantini, Borghesio, Cruciani. Dobrou noc. Tak dobrou. Dobrou noc. Fantozzi. Jak se vede, pane účetní? Vše v pořádku? Co? Všechno v pořádku? Počkejte. Jdou. Ale jestli půjdu já, to je otázka. Kolena mě jaksi. To mě mrzí. No to nic. No.